zdravím na Šumavu, sedmička, trojka, mikrofon volný, tady Expedice Horal. Lokátor je 89, jeden autáka, jinak jsi tady úplně perfektně, to je signál a teď to je rádio, úplně krásný, no. Helena Urbán. Tak pánové, jak se daří? Vyrobili firmu v laboratoře Mutěnice. Jedu. Počkej, tak nemá si dělat čipku. Můžeš. Dobře. Můžu? No. Určitě. Jedu. Já už nechoďte. Ne. Pojďte. Jdem. No pojďte. Zakej to. Přijde. Pojďte, ano. A ne, ať jste blízko u sebe radši. Akce. Ne, netoč. Tak ne. Píču daleko hled, vole. To ještě menší, vole. Ne? Na uhlíky. Padne z toho bitevního tého. Mně nejde žádný dým. Ještě to nevalí. Ještě netoč teda.